nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Dvůr Králové nad Labem. Brněk číslo 1264 společnosti České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidel příjezd 17.50. Přijat prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Turnov a Liberec. Pravidel odjezd 17.59. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.